Ahoj všem. Možná pro většinu z vás tohle video bude zbytečné. Nicméně pro ty, kteří si mě psali, abych jim ukázal, jakým způsobem poskládat nový konektor, který se jmenuje Neutrik NE8 MXR1, který se oproti standardnímu konektoru liší tím, že v případě standardního konektoru, pokud sundáte a ztratíte tady tu kovovou část, tak si ho zde hodnotíte jenom z důvodu toho, abyste se dostali k samotné koncovce RE45, tak tento konektor tento neduh řeší tím, že stačí zamáčknout, potlačit a máte klasický konektor do switche, do jakéhokoliv síťové zařízení, dokonce zachovává zamknutí toho konektoru a dá se kdykoliv zpátky vrátit do systému pro Ethercon. Teď vám ukážu, jakým způsobem ten kabel poskládat. Vezmu standardní kabel, doporučuji, nebo v tomto případě vždycky potřeba všechno chystat dopředu. Nedá se to poskládat na kabel, který už je osazený konektorem. K tomu, abych to poskládal, já vždycky doporučuji na začátek použít označovač si bužírku. Budeme k tomu zároveň potřebovat nějaké odjehlovací kleště, to znamená odizolovací kleště, jako třeba tady tohle. Budeme potřebovat klasické kombinačky, budeme potřebovat běžné standardní kleště a budeme potřebovat samozřejmě klimpovací kleště. U těch klimpovacích kleští je důležité, přátelé. Standardní kleště mají tady takovýto uzavírací mechanismus, který svírá ten konektor vlastně nejenom ze přední strany do těch jednotlivých pinů, ale zároveň zavírá ten konektor, že ho tam upevňuje. V tomto případě je potřeba tento kus sundat, aby to jenom zavíralo jednotlivé piny v tom konektoru. Pokud vezmu tyhle kleště, které to neumí, tak si ten konektor vlastně v té části, ve kterém je standardně uzavírána ta část v tomto místě, tak tady vlastně by to tlačilo a ten konektor si pokazíte. To znamená, je potřeba mít takovéhle nějaké kleště, nikoli tyto, které nejdou změnit, a z nich vytáhnout opravdu tu uzavírací část, tu utěsňovací část konektoru. To znamená nějaké podobné kleště, které je potřeba tímto způsobem trošku upravit. Jak jsem říkal, je nutné, aby ten kabel byl skládaný na volný část, nemůže tam být koncovka. V první fázi vždy dávám popisku kabelu, druhá část gumová nebo taková plastová koncovka s ocelovým tělem. Jinak ten konektor je pro CAT 6, 6A. Takže nasunu na kabel, pak na to nasunu tady tu černou část, to je ta svěrná spojka a tady ten svírací plastový kousek. Lehce si to stáhnu, tak aby mě to na tom nejezdilo, aby si to upevnil. Pak budu už potřebovat jenom samotný konektor a vložku do toho konektora, která vypadá takhle. Důležité je, že všechny tyhle části dodává Neutrik přímo balení. Jak to celé poskládat? Kabel, odjehlovačku, otevřu si, nastavím si odjehlovačku tak, abych neprozřezal zbytečně víc, než musím jenom té gumy. Oizoluju. V první fázi odstraním nebo smotám v podstatě to stínění, které tady v tomto případě tady to ocelové. Takhle se omotám. V mém případě tady ještě je takové dvě šňůrky, které jsou vedené v tom kabelu, to znamená tyhle šňůrky z toho cvaknout. No a pak na tom kabelu mám já ještě teda stíněné, což je ve většině CAT 6Aček jsou stíněné samozřejmě ještě ty páry. To znamená stínění taky sundat. Někdy to lehce, někdy to musí člověk z toho trošku ostřihat. Takže to z toho takhle odjehlit, očistit. Tak, a teď v podstatě standardním způsobem zapojit. To znamená, zapojujeme
bílo-oranžová, oranžová, bílo-zelená a skládám si to teda takhle už pod ruku. Bílo-oranžová, oranžová, zelená, modrá, teda bílo-zelená, modrá. Já to mám v lanku, to znamená, trošku nemám úplně poddajné ty jednotlivé žíry, trošku se mi to kroutí pod rukou. Zelená, bílohnědá a hnědá. Sestavím si je takhle vedle sebe. Doporučuji v tomto případě si to udělat delší, aby se člověk s tím úplně netrápil. Nachystat a kleštěma ustřihnu jako první střih. Stále si to nechávám poměrně dost dlouhé. Pak do té koncovky to nacvakávám, na té koncovce, když se podíváte, je takový zvýšená pacička, to znamená z té strany to dávám do té vložky konektorů a vypadá nějak takto. Tam, že ten kamera to trošku zahostří, moc se jí moc nechce. Tak možná teď, tak. Tím si můžu samozřejmě zkontrolovat a stáhnu si jednotlivé kabely na to, úplně co to jde na tom kabelu dolů. Takže nějak takto. Zkontroluji si ještě jedno bílo-oranžová, oranžová, bílo-zelená, modrá, bílo-modrá, zelená, půlhnědá, hnědá. Takže něco takového. Jakmile to mám, stáhnu opravdu co nejvíc to jde. To stínění ideálně, tak jsem zjistil, nejlepší takhle nějak dozadu. Takže něco takového se vytvořit. V tuhle chvíli stačí vzít kombinačky kleště zase a odsvaknout to zase úplně natěsno za tím konektorem. Takže tak, vznikne vám, ještě trošku to zlepším, vznikne vám něco takového. Tak, a teď tím zvýšeným, tak jak jsem říkal, se to vloží do toho těla konektoru už samotného. Prohlédneme, jestli se všechny ty kabely dostaly, jestli se dostaly do toho těla. Tady to vypadá, že asi ano. Takže takhle nějak. Dobře to vtlačit dovnitř, opravdu, aby ten konektor byl dobře zatlačený. A teď přesně ty kleště, které nemají tady ten uzavírací mechanismus na konektory, použijeme to, aby jsme to zacvakli. To znamená zatáhnout, zmáčknout. Tak. Následně kovovou část ohneme směrem dolů. Tohle nechávám pod tím konektorem. Kombinačky a zavírám ten uchytel kabel ocelový. Něco takového to. Zbytek tady toho stínění osobně, někdo to zahýbá dovnitř, já ho osobně z toho sundávám pryč, případem, že nám je nadbytečný, takže ho takhle ucvaknu. Tak, jakmile máme toto hotové, jdeme do nasložení toho konektoru jako celku. Stáhneme si tady tu plastovou část úplně přes ten zobáček, protože ono vlastně zůstává funkční, i ten zobáček potom zůstává funkční v té standardní funkci na klasickém třeba switchi nebo na něčem dalšímu a přitáhnu tady ten silný kroužek. Teď je ten kabel funkční hotový. Můžeme ji vyzkoušet, a tady mám takový jednoduchý tester. Na druhé straně už jsem se ho nacvakl, to znamená, můžu v běžném takovémhle testru testovat. Takže můžu vycvaknout,
použít do testru. Tak a už to jede. Otestuji si všechny žíly. Tak, vypadá, že je v pořádku. Tím pádem operace se zdařila, pacient přežil a vracím zpátky tu část toho Etherconu. Tady je taková značka nebo trouhelník, nebo jak to popsat, který vlastně určuje, kde by měl být ten zobáček. To znamená, nedá se to nasadit opačně. Ten konektor sice se zacvakne, ale nemá žádnou jinou funkci, nefunguje v podstatě. Takže musím otočit správným směrem, otočit ho proti tomu zobáčku, proti tomu zamykání standardnímu a můžeme ho zacvaknout dovnitř. Tu chvilku je ten konektor hotový. Já jsem říkal, pokud z něj chcete dostat standardní konektor bez ztráty toho housingu, tak jak jsme říkali na začátku, stačí v tom konektoru zamáčknout směrem z této strany dolů, to znamená proti zobáku pryč, takže stačí tam sečit takhle ukazováček a ten konektor vytáhnout ven. On to z začátku chodí trošičku těžce, ale jde to, než se to chvilinku ochodí. Nezamáčkne se ten konektor samozřejmě, tak, hotovo. Nezamáčkne se a dá se použít, když vezmu Etherconovou koncovku. Je tam, nezamáčkne se, nevytáhne se, funguje úplně excelentně, tak jak má. Pokud ho chci použít jako klasickou zásuvku, zase tady můžu použít z druhé strany. A zase drží a mám tady tu pojistku, která tam stále je funkční. To ten kabel je klasický kabel do síťových aplikací. Za mě tohle je game changer, protože všechny kabely, které u nás budeme používat, předělám na toto. A už se mně nikdy nestane, že přijedu po nějaké akci a někdo mě postrácí tady ty kovové housingy a budu muset je všechny předělávat, ty, které mě někdo ztratí. Toto je řešení na kvalitní kabel. A jak říkám, jmenuje se to Neutrik NE8MX-R1. Tak doufám, že vám to něčemu bylo. Pro ty, kteří to znají, omlouvám se možná za nadbytečné video. Pro ty, kterým to pomůže, doporučuji, pouze doporučuji. Mějte se krásně. Ahoj.